Krásný dobrý den milovníkům vína a fanouškům krále vín České republiky. Dnes vás potěším dvojnásobně. Přijeli jsme do Moravských Bránic, do vinařství Jana Plačka. A vzpomeňte si, to je ten kouzelník, který vyrobil červené víno takovým způsobem, že se poprvé v historii stalo šampionem krále vín České republiky a poprvé dostalo body nad 95. Tak to stojí za prohlídku vinařství, nemyslíte? Tak vás tady vítám ve vinařství. Je to 24 let, kam jsme se propracovali až semka nahoru do Borikárny, do prostředí, kde nám zrálo rohanský modrý z roku 2015, šampion krále vín 2018. Jsem rád, že vlastně tyhle sudy byly přímo zakoupeny pro tohle víno. Je to dlouhá cesta, kterou jsme semka ušli, ale jsem rád, že můžeme tady ty vína vám ukázat a rád podělit se s vámi o to prostřednictvím našich vín. Tak, tady ho máme. Následovníka je to Rulanda Modrá 2018. Výběr z hroznů. Na rolandský modrý má o něco vyšší barevnost. Je to způsobený tím, že je to klon, pochází z Německa, modernější, proto vyšší barevnost. Je vypěstovaný u nás ve vinici v Moravských Bránicích, v Trati Nová Hora. Chuť je příjemná, nasládlá, bez výraznějších tříslovinek zatím. A myslím, že to bude výborné víno. Potřebuje minimálně půl roku, ale typoval bych to na rok. Důležité o těch červených vín je neuspěchat, nechat tomu ten čas a potom potřebuje to štěstíčko a snad to bude šampionem. Tak na zdraví. Takže další částí našeho vinařství je náš degustační sklep, který slouží pro posezení s přáteli a degustaci vína. Takže co jsi přinesl? Takže přinesl jsem na ochutnání roční 2018, který momentálně začínáme prodávat. Mám pro tebe, Hani, připravený odrůdu Savilon z naší vinice z Mělčan. V loni to bylo svěřené v pozdním sběru, tak ochutnáme. Je to chutná, nevím, tak řekni, je to víno suché, píšou pozdní sběr 2018. Úžasně voňavý, květinový, černý rybíz. Chuť je vyvážená s příjemnou kyselinkou, s lehkým zbytkovým cukrem. Myslím si, že by to mohlo být velmi příjemné pití na léto. Letos ještě máme takovou novinku pro vás přichystanou. Po 4 letech jsme dělali perlivé víno. První perlivka je z růžového vína ze Svatovavřenského, který je tady hojně pěstovaný. Je to víno kabinetní, takže zbytkový cukr je tam přírodní. Ideální kombinace na léto. My tomu teda říkáme po našem Rosecco, i když je napsaný Rose CO2, tak je to Rosecco. Tak Hani. Je to víno lehčího typu, má to pouze 9 alkoholu, takže sedmičku si myslím, že za večer dáme. Perlení, takový velice příjemný, který trošku jak kdyby zastře
ten zbytkový cukr. Víno působí velice lehce osvěžujícím dojmem. Jsou tam takové jahody, maliny v kontextu s jogurtem, s lehkou vanilkou. Dovedu si toto víno představit pořádně vychlazené, podávat na ledu nebo třeba zmrazeným lesním ovocem, někde venku na nějaký party. Takže na zdraví. Pojďte za mnou do vinotéky! Takže zde je naše prodejní vinotéka, kde prodáváme naši téměř celou veškerou produkci. Chtěla bych vás pozvat na degustace, abyste si přišli naše vína ochutnat a zakoupit. Prodáváme vína jak lahvový, tak vína v backing boxech. Naš roční prodej je asi 100 000 lahví. A asi 100 000 litrů prodáme ještě v backing boxech. Přijďte. Víno vyrábím tady. Tady je moje království. V těchto nerezech zraje roční 2018, nebo dozrává, školím ho. Momentálně stojím u sudu s pálavou. Pěstujeme ji na 1,5 hektaru vinice. Loňskou úrodu máme sklizenou v kategorii pozdní sběr a výběr z hroznů. Takže pálava, vyšší barevnost, vyšší vyzrálost hroznů byla. Dělám ji v polosladkém provedení, takže doufám, že ji spolu ochutnáme. Jsem rád, že jsem s vámi mohl a s manželkou projít celé vinařství a těším se na zranou. Na zdraví.